až do pátku se můžete zapojit do průzkumu, který probíhá v ulicích města Přerova. Tazatelé se ptají občanů, jak se nejčastěji přepravují po městě, jestli pěšky, na kole, autem nebo městskou hromadnou dopravou, a také se zajímají, jak jsou spokojeni s místními komunikacemi, se sítí cyklostezek, s jízdními řády nebo třeba s počtem parkovišť. Na pracovníky města, u kterých lze dotazník vyplnit, můžete narazit například na nádraží, u nemocnice nebo v galerii Přerov. Do průzkumu je možné se zapojit také prostřednictvím internetu, a to vyplněním dotazníků na stránkách projektu Mobilita Přerov. Součástí toho je takzvaná pocitová mapa, kam mohou zájemci vepsat nebo teda napsat určité body, kde se necítí bezpečně, kde jsou nebezpečné komunikace, chodníky nebo nepřehledné úseky silnic. Výsledky šetření pak město dále využije ke zpracování plánu udržitelné mobility. Tento dokument bude sloužit jako vize pro Přerov na dalších 15 až 20 let.